násobení a dělení čísli 6, 7, strana 10, cvičení 3 a pustíme se do prvního zadání. Je právě 17.50, pořad začíná v 19.55. Tak tohle mi na minulém videu Matýsek vysvětloval, tak já to teďka zkusím sám. Je 17.50, čili 17, to je 5 hodin odpoledne, to by bylo 17.00 a takhle, ale ono je 17.50, takže je skoro skoro 6 hodin odpoledne, nebo spíš večer. Pořad začíná v 19.55. Takže když uteče jedna hodina, malá ručička se posune sem, to bude 18.50... A když dáme jednu hodinu ještě k tomu, tak to bude 19.50, ale pořád začíná v 19.55, takže ještě 1, 2, 3, 4, 5 minut. Takže zbývají dvě hodiny, 2 hodiny, pět minut. Výborně. To už se mi moc nepovedlo. Jedeme dál. Je právě 17.20, pořád začíná opět v 19.55. Zbývají. Vezmeme si na to hodiny. Takže 17.20. Tak to je 17, to je 5 hodin odpoledne, 20. 10.15, 20, ale ta malá ručička bude takhle skoro na půlce. Tak a do 19.55. Jedna hodina, takže to se posune sem, to bude 18.20. Za další hodinu bude 19.20, ale pořad začíná v 19.55. Takže 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ta se také trošku posune. Takže napočítal jsem dvě hodiny, 35 minut, že zbývá. Dvě zbývají, dvě hodiny, 35 minut. Tak, to byly. Ukázky k první části cvičení